Zdar. Tak jak jsem říkal v posledním videu, dneska bych tady chtěl na tomhle místě zkusit takový jemnější feeder. Vždycky jsem tady chytal takovým hrubším stylem, kdy jsem měl 3, 4 zrnka i 5 zrnek kukuřice pod háčkem. A měl jsem spoustu záběrů, které jsem nesekl, kdy prostě ta ryba nebyla schopna nasadit ten háček. Takže dneska budu dávat 1, 2 zrnka kukuřice přímo na háček a uvidíme, jestli tady jsou těch ryb menších, vypadá, že tady bude spousta, tak by to mohla být zábava. Akorát mě trošku trápí, že voda je dost zvednutá a zakalená, ale nevypadá, že by plaval nějaký bordel, tak snad to půjde a podaří se nějaké rybky. Uvidíme. No tak s tím, že bordel neplave, to jsem trošku přebíhal. Plave ho teďka opravdu hodně. Takže chytám metr od břehu. Bohužel, no. Snad něco přijde, no. Jednoduchý to nebude. Mazec. Tak, a je tam první ryba. No a malá ryba to nebude. Vypadá na kapříka. Nebo parmu. No. Teď ani nepřijít. To je těžká ryba. Tohle parma nebude. Jde doprostřed řeky. Co to je? Vypadá na pěknou rybu. Naštěstí přestal plavat ten bordel, jinak by to bylo asi v prdeli. Úplně těžká váha. Žádné prudké výjezdy, nic, ale je to těžké. To bude pěkná ryba, pěkná ryba. Je to pomalu proti proudu. No dneska mám malý podběrák, tak to by mohlo být zajímavý ještě. Ještě co si dáč. Neviděl jsem to. Kapr. Solidní kapřík. Proud mu dost pomáhá. Tak co půjdeš? Není ani nějak moc velký, ale na ten feeder parádní souboj.
že by teď... Aj můj. A není. Do prdele. Ty vole, už tam byl. Tak. No, teď už tě nepustím. Ne. Tak, asi. Asi můj, kámo. No. Nevypadá, že je moc dlouhý, ale tyjo, ten je masivní, hrubý. 57 cm. Tak. Díky a může žít. Tak, upaluj. A je pryč. A je tam další. Jede to zas proti proudu. Tentokrát to ale škube hlavou, takže by to mohla být parma. Ty odjezdy jsou takové jiné. To by bylo fajn. No, to vypadá na parmu. Dneska jsem si to přišel pro malé ryby a chytám samé velké ryby. No, tohle škube hlavou, to by mohla být parma. A je momenčí kapřík, no, uvidíme. To jde proti proudu. Teď mi to zase nepřipadá jako barva, tak nevím. Ty, to se nechce zvednout. Co si dáš? Parma. Krásná parma. Bacha, ať mi to neupálí. Krásná. Krasavice. 63 cm. Krásná ryba. Člověk si jde pro malé ryby a chytá samé krásné ryby. Jedno zrnko kukuřice a co to udělá. Tak upaluj. A už jede. Výhoda toho, že člověk chytá metr od břehu, je to, že si úplně jednoduše dokáže zakrmit bez nějakého praku, bez rakety, bez koulí, prostě kukuřice rukou. Úplně paráda. Důležité je, aby tady byla nějaká hloubka hnedka u břehu a potom je to jednoduché a dá se chytat, i když je voda zvednutá a plave bordel. A je to tady zase. No. Tak to je dneska den.
No, klepání hlavou, takže já si opět parma. Jede proti proudu zase. Dal jsem tam trošku silnější návazec, takže teď se do té ryby může trošku aj opřít. Ale zas nemoc. Dobře, už je parma. Možná bude větší než ta poslední. Nechce se jí ode dna. Až se. Pořád si nejsem jistý. Jo, jo, je to parma. Viděl jsem ocas. Teď jestli bude větší nebo menší. Podle boje bych řekl, že bude větší. No, vypadá to na podobnou rybu. No, tahle bude asi větší. No, rozhodně je těžší, je větší, o dost větší. To je možná 70. 65 cm. Tak, to je hodně dlouho, co jsem chytil. Dvě parmy v jeden den, ještě takhle krásné ryby. Nechám ji trošku odpočinout. Tak, už chce jít. Tak, utíky. A je pryč. Tak já to dneska balím. Malé ryby jsem teda dneska nechytil žádné. A to samozřejmě vůbec nevadí. Ono to je dáno tím průtokem. Tady je ještě taková rovinka. Takže tady to opravdu valí. To se těm malým rybám nelíbí. Nelíbí se to ani cejnům. Tady normálně chytám. Dneska nepřišel ani jeden. Ale zase je výhoda, že když neotrávují ty menší ryby, tak se k tomu dostane třeba ta parma nebo kapr jednodušeji. Takže určitě má význam jít k té vodě, když je zvýšený průtok. Jen si člověk musí najít nějaké místo, kde se dá chytat blízko břehu, nebo třeba v nějaké zatáčce. Těch záběrů je vždycky méně, ale když už ten záběr přijde, tak je to většinou nějaká pěkná ryba. No, já mám teď týden na to, abych se připravil na Orlík, tak se potom ozvu z Orlíku, jak se nám tam daří, jak to tam vypadá. Snad se nám bude dařit. Jedeme tam poprvé, chceme chytat hlavně kapry.
ale zkusíme určitě nějaké dravce, vezmu si i feeder a uvidíme. Tak zatím zdar.